Ahoj, mé jméno je Eliška a vítám vás u dalšího videa. Možná máte mezi kamarády nebo svými blízkými nějaké lidi, které baví točit videa nebo fotografovat a přemýšlíte, co byste jim koupili. Tak přesně pro vás tady mám teď 15 tipů na dárky pod 1500, které by se jim mohly líbit. Tak jdeme na to. Jako první tady mám tenhle klip od Peak Design. Je to super věc, pokud jdete někam na výlet a chcete mít foťák pořád po ruce. Protože tahle destička se připevní ze spodu vašeho foťáku místo stativové destičky a tenhle klip si upevníte na svůj batoh. Umístíte si ho pohodlně na zasah ruky, jednou rukou odjistíte, druhou vyndáte foťák. Má to i takovou malou pojistku, to znamená, když tady ten knoflíček otočíte, nejde zmáčknout, nejde vyndat. Navíc tahle destička je kompatibilní s některými stativy, mimo jiné i se stativem značky Peak Design, ale i s jinými stativy. To znamená, že pokud potřebujete natáčet nebo fotit se stativu, nemusíte destičku sundávat a měnit. Když už jsme u Peak Design, tenhle je jejich popruh. Geniální věc tady toho popruhu je rychlo upínací systém, na kterém funguje, protože tady jsou klipy a dostanete k ním i 4 tyhle kotvičky. Zacvaknete nebo vyndáte. Navíc tenhle popruh je mnohem pohodlnější než popruhy, které dostanete ke svým foťákům. Takže pokud například točíte video a potřebujete foťák stabilizovat, nebo pokud ho prostě rádi nosíte na krku, potřebujete systém, kdy ten popruh rychle sundáte, tak Peak Design, dobrá volba. Další věc, kterou fotografové nebo filmaři určitě ocení, je powerbanka. Pokud jdete fotit nebo natáčet někam do přírody, máte sebou zásobu baterek a přesto potřebujete dobít, powerbanka je ideální. Navíc můžete z ní dobíjet i přímo váš foťák. V případě, pokud natáčíte delší dobu, můžete ho nabíjet během toho natáčení. Já mám svoji tamhle vzadu, momentálně používám na osvětlení za sebou. Má 16 000 mAh, to znamená, že pokud baterka do vašeho foťáku má 1020 mAh, můžete ji nabít až 15x, což je víc než dostačující. Další věc, kterou vřele doporučuji, je klec na váš foťák nebo alespoň L destička, a to z jednoho jednoduchého důvodu. Tahle klec nebo destička mají vlastně ty spodní a boční hrany ve tvaru stativových destiček. Je to ideální, pokud chcete fotit ze stativu, fotíte jak vertikálně, tak horizontálně, tak s touhle klecí si můžete ten foťák uchytit jednoduše do stativu oběma způsoby. Navíc tahle klec má po celém obvodu spoustu závitů, takže ke svému foťáku můžete připojit spoustu příslušenství, které ke svému natáčení nebo focení potřebujete. Všechny tyhle věci je potřeba k foťáku nějakým způsobem připevnit. Většinou na to potřebujete imbus nebo plochý šroubovák, popřípadě korunovou minci. Abyste už nikdy nemuseli pamatovat na to, že vždycky musíte mít korunu v kapse, abyste dokázali uchytit destičku, tak doporučuji tady tu malou věc. Je to od stejné firmy, jako je ta klec, Small Rig. A je to takový nástroj multifunkční, který má na sobě všechny potřebné klíče, které můžete potřebovat. Ano, existují i mnohem jednodušší řešení a možná i levnější, ale myslím si, že zrovna tohle je moc pěkný dárek. Pokud chcete dramaticky zlepšit kvalitu videí, tak jako první musíte zlepšit zvuk. Proto si myslím, že dalším vhodným dárkem by mohl být mikrofon. Můžete sáhnout buď po takovém klopovém mikrofonu, jako používám já, po případě externí mikrofon, který připevníte nahoru na fotoaparát. Já používám tuhle Komiku. Jednoduchý mikrofon, který nepotřebuje napájení, respektive je napájený přímo z foťáku, takže se nemusíte starat o baterie. V balení najdete popfiltr i filtr proti větru, dva kablíky jak do foťáku, jeden do foťáku, druhý do telefonu. Samozřejmě nemusí to být konkrétně tahle značka. V odkazu pod videem najdete několik variant, jako třeba Saramonic nebo Dity. Nicméně i mně se Komika, já už ji mám delší dobu a líbí se mi hlavně z toho důvodu, že v ceně dostanete tohle super tvrdé pouzdro, které zajistí, že se vášemu mikrofonu při přenosu nic nestane. Pokud váš známý fotí, ale hlavně pokud natáčí videa, určitě se mu budou hodit náhradní paměťové karty. Já používám SanDisk Extreme, kterou teď zrovna nemůžu najít. A pak tyhle Prograde, které jsou velmi rychlé. Určitě potřebujete rychlejší karty. Zase v odkazu vám nechám ty, které doporučuji já. Se SanDisk i Prograde zatím absolutní spokojenost, žádný problém, doporučuji. Nicméně u těch paměťových karet pozor na to, zjistěte si přesně, jakou kartu koupit.
Když jsme u těch paměťových karet, tak další důležitou věc je čtečka na paměťové karty. Já mám úplně obyčejnou, nicméně je rozhodně rychlejší než klasická čtečka, kterou mám v notebooku. Tím, že je na USB, tak ji můžu používat nejen v notebooku, ale i na stolním počítači. Ve svém foťáku používám SD karty a tohle čtečka na SD a microSD, takže ideální pro mě, můžu si ji někam zavěsit. Super dárek. Jako další tu mám takovou trošku ptákovinku, ale je to nesmírně důležitá věc. Ani ne tak, co se týká fotografií, protože pokud si špatně ve foťáku nastavíte vyvážení bílé a fotíte do RAVu, tak se to dá relativně snadno spravit. Ale pokud si špatně nastavíte fotoaparát na video, po natočení zjistíte, že ten obraz je příliš modrý nebo příliš žlutý, už se to opravuje špatně. A právě k nastavení vyvážení bílé ve fotoaparátu slouží tyhle ty kartičky. Už několikrát mi zachránili. Jako další doporučuji nějaké malé přenosné světlo. Neříkám, že zrovna tohle je značka Godox, nejsem si jistá, že se ještě prodává, už mám docela dlouho. Ale i tak je to super pomocník. Nabíjí se přes micro USB, má několik intenzit svícení. Konkrétně tohle světlo se prodává jako selfie světlo, to znamená, je ideální na mobil, přichycení, natáčení, popřípadě, když chcete fotit něco jiného mobilem. Ale pokud máte foťák s výklopným displejem, jako je například tenhle, můžete ho použít i na vlogování. Trochu z jiného soudku může být zajímavým dárkem nějaký starý objektiv. Já tady mám Helios, vlastně objektiv je tady ta část, tohle je adaptér na můj foťák. Ten objektiv i s adaptérem se dá na bazarech pořídit kolem 1000 korun. Pokud dobře koupíte, ty objektivy můžou být velmi zajímavé, mají unikátní vlastnosti a dělají velmi specifické fotky a dá se s nimi krásně vyhrát. Zjistěte si, na jakých foťách to budete potřebovat, jakou redukci potřebujete a vyberte nějaké pěkné starožitné sklo. Jeden z nejprofláklejších starých objektivů, který má velmi specifickou kresbu. No a když už jsme u těch skel, tak určitě budete potřebovat něco na čištění skla. Většinou je to nějaký hadřík. Tenhle je konkrétně k mým brýlím, ale ono je to v podstatě to samé. Foukací balonek, kterým vyfouknete prach z objektivu, popřípadě ze snímače, no a pak lens pen, což je takový štěteček, anebo leštící koncovka, která v podstatě má podobný materiál, jako je tenhle ubrousek a pomůže vám hezky obkreslit ten objektiv a vyčistit čmouhy třeba v nějakých záhybech. Pokud někdo fotí na bezzrcadlovky, tak určitě ocení náhradní baterie. Hodně náhradních baterií. Já osobně mám 4 baterie, 2 originálky, 2 neúplně originální. A v tomto případě doporučuji koupit takovou sadu. Prodává se většinou nabíječka na micro USB s jednou nebo se dvěma náhradními baterie. Já používám Patonu, ale existují Raw Power a různé další. No a popřípadě k tomu můžete dárovat i napájecí kablík, protože těch není taky nikdy dost. Moje nejoblíbenější jsou momentálně ty z IKEA, protože jsou dlouhé, jsou textilní a jsou kvalitní. Když už jsme u toho cestování nalehko, tak určitě se bude hodit i malý cestovní stativek. Tohle je od Manfrotta. Už existuje i novější verze, ale s tímhle jsem velmi spokojená. Je lehký, jednoduše se s ním pracuje, má stativovou hlavu, takže můžete foťák podle potřeby natáčet a moc nestojí. No a jako poslední tady mám takovou fajnovku a to jsou filtry. ND filtr je něco jako, použiju výraz, který používá každý, sluneční brýle pro váš objektiv. A má tu vlastnost, že když s ním pootočíte, tak dokáže snížit nebo zvýšit množství světla, které prochází objektivem. Díky tomu si dokážete velmi precizně, detailně a hlavně přesně nastavit foťák tak, aby obraz vypadal co nejlépe. Tady mám takový malinkatý, tady mám jeden z nejmenších ND filtrů od konceptu, který je na setový objektiv s průměrem 40,5 mm. Pak tady mám větší ND filtr a to z toho důvodu, že mám několik objektivů. Ideální je mít ten ND filtr buď stejně velký, jako je největší průměr objektivu, který vlastním, popřípadě trošku větší, a pořídit si mezikroužky, které se jednoduše na ten objektiv namontují. A tím pádem ten velký ND filtr můžete používat i na menších objektivech a nemusíte kupovat několik filtrů. Stačí vám jeden kvalitní a několik mezikroužků. No a když už jsme u toho, tak rovnou můžete koupit i nějaký hezký obal na ty filtry, aby se nepostrácely.
Tak jo, tohle bylo 15 tipů na dárky pod 1500 pro lidi, kteří rádi fotí nebo natáčejí videa. Já doufám, že se vám tohle video líbilo. Ještě víc doufám, že vám přišlo užitečné a pomohlo vám vybrat nějaký zajímavý dárek pro někoho, kdo je vám blízký. Pokud ano, tak budu ráda za like, případně za odběr. A pokud máte nějaké další dotazy, potřebujete poradit nebo vybrat něco specifického, tak mi napište komentář a já vám ráda odpovím. Děkuju za pozornost, mějte se krásně. Ahoj.